Kruh přátel hudby v Žacléři zahájil novou koncertní sezónu, a to ve velkém stylu. Do zdejší Zušky dorazili světoznámí umělci. Eben Trio ve složení klavír Terezie Fialová, housle Roman Patočka a violončelo Jiří Bárta. Eben Trio je samozřejmě velmi známé, světově známé, i když na jednu stranu zase tak často spolu nehrajou tito muzikanti, protože každý ten muzikant je špičkový a mají samozřejmě vlastní aktivity. No a právě s Jiřím Bártou a s Terezí Fialovou se známe už dlouho, jezdí sem léta. S Eben Trio jsme tu opravdu poprvé a i náš kolega housesta. To ještě nikdy nebylo. Když srovnáte vystupování v Mnichově, v Šanghaji, v Paříži a v Žacléři, tak kde je rozdíl? Tak v zásadě asi nikde. Člověk má jenom pocit, jako možná je větší zodpovědnosti, když je doma. Pro mě nejtěžší hrát blízko třeba Brna nebo v Brně, protože jsem z Brna nebo v Praze, kde žiju, takže tam určitě má nejvíc pocit odpovědnosti, ale do Žacléře my se vracíme moc rádi, já to neříkám, protože mě tady teďka točíte, ale protože opravdu to publikum je jako výjimečně vnímavý a právě se nemusíme bát zařadit i skladbu, jako je trio Petra Ebena, které mnoho lidí vnímá třeba jako složitější záležitost. O zahajovací koncert sezóny byl velký zájem, bylo vyprodáno. Svým názvem soubor Eben Trio vzdává hold významnému českému skladateli Petru Ebenovi. Vzniklo to právě tak, že jsme dostali zakázku nastudovat tuto skladbu. To je jeho jediné dílo pro obsazení klavír, housle, violončelo a je velice ceněné skladatelsky i hudebně. Je to špičková skladba a my pod dojmem vlastně toho nastudování jsme i tehdy v té době jakoby trochu tápali, jak se pojmenovat, jak se jmenovat a vlastně napadlo nás to zcela záhy, že bychom oslovili vlastně rodinu, bychom mohli toto jméno nést a shodou okolností vlastně náš violončelista Jiří Bárta při studiích na akademii byl vlastně prvním členem Ebenova tria, které vzniklo v době, kdy sám autor Petr Eben hrál na klavír, Jiří na violončelo a houslista Jiří Horník na housle. Takže toto byla původní sestava Ebenova tria a pak po letech vlastně neseme toto jméno my. Kruh přátel hudby nabídne i v letošní sezóně 8 koncertů. Budou i od staré hudby, třeba to možná zmíním Janu Semerádovou, která to je špičková flétnistka. Samozřejmě bude tady zpěvačka, kvintet dechový například, také Škampovo kvarteto, to je opravdu si to známe a s ním se nám podařilo udělat takovou spolupráci, že v podstatě jezdí každý rok. Závěrečný jazzový koncert pak bude jednou velkou hudební improvizací dvou skvělých muzikantů, kteří si spolu poprvé zahrají až tady v Žacléři. Kytarista, zpěvák Zdeněk Bína je právě jedním z těch mužů. A to je člověk, který se právě pohybuje na pomezí mnoha spousty různých hudebních žánrů, mimo jiný i jazzu, a je vynikající improvizátor. A samozřejmě nemůže tady na jazzovém koncertu chybět Jakub Zomer. Návštěvnost koncertů v Žacléři se drží na vysoké úrovni. Lidé sem dojíždí i ze širšího okolí. Ti, kteří chtějí chodit pravidelně, se mohou přihlásit do kruhu přátel hudby. Pak je čeká i zvýhodněné vstupné.